Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Remízek byl tošnek a říkal si šlech. V minulém díle jste viděli, jak hleníš celý víc překonal. Od té doby, co našel svět, co bude dál, co teď bude dál. Co bude dál, co bude dál, co bude dál, to bude dál, co bude dál, co bude dál, co bude dál, to bude dál. Už ani nevím, jak dlouho jsem na té květině seděl a jedl. Už dlouho jsem si připadal tak prázdný a teď, konečně, po dlouhé době mi bylo dobře. Začínal jsem mít plné bříško, když mě čím dál víc, co si hlodalo v hlavě. Nemohl jsem ale přijít na to, co to je. Začínám mít plné bříško, ale čím dál víc mě co si hlodá v hlavě. Co to je? A vůbec? Jak je možné, že jsem tu tak sám? Je? Pane Šneku, tak jste konečně našel nějaké jídlo. Pochutnáváte si? Ano, je to velká dobrota. To je dobře, taky jsem si na ní pochutnal. A co, že jste tu tak sám? V ten moment mi došlo, co mi to hlodalo v hlavě. Byla to samota. Co se vám stalo? Pane Šneku, já vás nechtěl rozplakat, nezlobte se. Já jsem tak sám, strašně sám. A vždyť, já jsem tu s vámi. No jo, jenže ty nepapáš lístečky jako já a navíc každou chvíli budeš muset odletět domů za maminkou a já tu budu zase sám. No, to je asi pravda. Vlastně, už bych měl letět za maminkou. Pane Šneku, a co malá hlemížďata? Kdo? Hlemížďata přece. Nemohla by tu být s vámi? Miláčku, vždyť já jsem na ně pro samé jídlo dočista zapomněl. Děkuju, že jsi mi je připomněl. Pojď sem, pojď, zulíbám tě. Ne, ne, pane Šnek, já nechci být oslizlý. Musím letět, naschle. Ani pušu nechce. Tehdy jsem se rozhodl, že malá hlemížďata přivedu k louce, aby se také najedla a abych už nebyl tak sám. Mezi námi však byla tvrdá, šedá zem, po které jezdí příšery, dělající vžum, vžum. Haló, hlemížďata, kde jste? Tady, pane Šneku, Čmeláček říkal, že jste našel jídlo. Jdeme za vámi. Ne, pozor, ne. Pane Šneku, nemůžeme se za vámi dostat. Co budeme dělat, kamarádi? Plakáme. Ale ne, neplakejte. Neplakejte, já něco vyhodím. Rozhodl jsem se, že najdu někoho, kdo by hlemížďatům pomohl na druhou stranu. Moment. Pan Krtek by snad mohl. Thank you.
jako duše, co je hnědá, duše, co je země, je tvrdá jako hlína, žížal těch je plná, hlína, co je duše, duše naší země, ta je hnědá, ta je plná. Pane Krtku, vstávejte, halo, halo. Co se to, kdo mě to, co tu chcete, člověče? Já jsem Šnek. Tak co tu chcete, Šneku? Prosím vás, pane Krtku, malá Hlemížďata zůstala na špatné straně silnice, nemají tam vůbec žádné jídlo, nevím, jak jim pomoct dostat se na louku, prosím, nemáte nějaký nápad? Ale tak, nápad bych měl, no? Ale co za to? To víš, zadarmo ani Krtek nehrabe. Ha, dělám si legraci, nasedni mi na záda. No, tam budem. Dobrý den, pane Šneku. Hlemížďata, pojďte za mnou. Hurá! Letí! Tak to máme. No jo. No jo. Hlemížďata? A hlavně, jak se říká? Děkujeme, Krtku! Výborně! No a hlavně? A hlavně?
No a hlavně přece... No hlavně přece... Naschledanou! Naschle a dobrou chuť. To jsem se nadlábl, trošku si zdřímnu. Je? Podívej, mravenče, tady jsem něco našel. Brčec.